Polostínové zatmění měsíce, dne 5. června 2020. Zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí. Připravila jsem pro vás výklad tarotových karet, který se tentokrát netýká úplňku jako takového, ale polostínového zatmění měsíce, které proběhne právě v ten den jako úplněk, tedy 5. června 2020. Ve výkladu vidím to, že někteří z vás budou mít pocit, že všechno ztratili a už se nemají čeho chytit. Je potřeba, abyste zmobilizovali síly, neklesali na mysli ani na duchu a uvědomili si, co skutečně ještě máte, co vám skutečně ještě zůstalo. Až si toto uvědomíte, možná někteří z vás zjistíte, že to je právě to nejcennější, to nejkvalitnější, to, co vás ještě udrží při životě. Tady je taková rada pro vás, abyste otevřeli svoje srdce a vysílali do celého univerza, do celého vesmíru pocit vděčnosti. Vděčnosti právě za to, co kvalitního ve vašem životě existuje. Otevřete si tak brány k vaší hojnosti a tato hojnost k vám postupně začne proudit do vašeho života na všech úrovních. Požádejte vesmír o cokoliv, co si budete přát a bude to v souladu s vaším nitrem. Otevřou se vám brány do nových světů, přijdou nové příležitosti, například pracovní příležitosti, příležitosti k seznámení s novými lidmi, kteří už si ponesou úplně jiné energie a vy to pocítíte tak, že se s nimi budete cítit naplnění. Je důležité, abyste si uvědomili, že být sám sebou neznamená být sobecký, ale jakýmsi způsobem vysílat vesmíru zpětnou vazbu, že to pro vás dělá dobře. Zase bude nutné uvědomit si, že vesmír pro vás má vždycky v záloze to nejlepší, nač byste jenom mohli pomyslet. A mnohdy je to právě taková varianta, na kterou vy byste ani nepomysleli, protože vy si to zkrátka nedovolíte. Takže vám doporučuji to, abyste našli v sobě skrytou vnitřní sílu a uvědomili si svoji cenu, uvědomili si hodnoty, pro které existuje váš život. Když si dokážete takto svoji sílu obhájit a budete v té svojí síle pevně stát, věřím tomu, že k vám přijdou nové, lepší příležitosti. To znamená, že už se vám to nebude opakovat jako jindy, ale přijde něco čistějšího, kvalitnějšího. Pro lidi, kteří jsou ještě sami, tak tady mám takové doporučení, abyste nezůstávali někde doma, ale hodně chodili do společnosti. Máte možnost se seznámit s opravdu kvalitním protějškem. U některých jedinců samozřejmě, kteří na sobě nepracují, tak se bude ta karma vracet, bude se to tam opakovat, ale je na vás, abyste
navnímali svým srdcem, zda ten partner nebo partnerka je pro vás skutečně tím pravým. A to poznáte tak, že tento váš nový protějšek vám dovolí, abyste byli sami sebou v jeho přítomnosti. Potom je potřeba určitě nějaká dávka tolerance a jakéhosi milejšího přístupu, a to jednak k sobě, tak k tomu druhému člověku. Vidím tady také možnost nově vzniklých obchodních vztahů, obchodních partnerství. A řekla bych, že tady podepsané smlouvy budou pro vás výhodné ještě do budoucna. Je možné, že mnozí z vás skutečně potkáte někoho, kdo pro vás sehraje hodně důležitou roli ve vašem dalším budoucím životě. Opět je tady další upozornění na to, abyste zůstávali sami sebou, a to v podstatě v každé situaci. Pro vás je opravdu klíčové naučit se stát plně ve své vlastní síle a nespoléhat na nikoho a na nic. A když ti druzí uvidí, že vy máte tu sílu a dokážete pevně stát nohama na zemi, tak vás budou rádi navštěvovat a budou rádi ve vaší přítomnosti. Vy potom ucítíte naplnění na všech úrovních ve vašem životě. Takže si tyto příležitosti nenechte utéct. Vnímám to tak, že u partnerství, které jsou už dlouhodobě jaksi pošramocené, tak vyjde najevo něco, co se tomu druhému nemusí líbit. A tady bude dobré zvážit svým srdcem, ne zrakem, ne sluchem, ale opravdu srdcem, zda je pro vás výhodné v takovém partnerství zůstávat. Pro ty vztahy, které jsou postaveny na pevných základech, myslím tím dlouhodobé vztahy, kdy například spolu partneři žijí, ale nejsou ještě vzítí, se tady nabízí příležitost k tomu, aby se ten vztah posunul dál. Takže je možné, že některé z vás požádá partner o ruku. A někteří zase naplánují přesný termín vaší svatby. Pro ty, kteří se budou rozhodovat, zda v nějakém vztahu zůstat nebo nezůstat, tak mám tady radu, že pokud to v sobě potlačíte a budete dál v tom vztahu jenom ze setrvačnosti, a nebude vám dovoleno, abyste byli sami sebou, respektive vy si nedovolíte být sami sebou, tak je tady možné, že ztratíte napojení na hlavní zdroj vesmíru. To znamená, že hojnost do vašeho života nebude proudit. Já to ale vidím velice příznivě, obzvlášť pro lidi, kteří na sobě dlouhodobě pracují. Těm tady svítí na cestu jejich šťastná hvězda. To znamená, že všechna jejich rozhodnutí a všechny jejich skutky, které jsou pozitivně zaměřené v souladu s jejich duší, jsou požehnány celým vesmírem. To by byly tarotové karty. A teď tady mám ještě Ošozen tarot jako doporučení. Takže pro některé bych měla radu, aby skutečně vysílali
aby skutečně vysílali do celého vesmíru pocit naplnění, vděku. A ten vesmír vám to vrátí tak, že se vám to postupně začne zhmotňovat. Pro určitou skupinku lidí, například podnikatelů, kteří mají nové záměry a chtějí realizovat nové projekty, tak tady mám radu, aby byli ochotní sdílet tento nápad i s druhými, protože je možné, že sami byste to nezvládli, respektive nemuseli byste to zvládnout pouze s vašimi prostředky, ale když najdete vhodného spojence, tak se vám tento projekt podaří lépe realizovat. No a to by bylo asi tak všechno. Děkuji vám moc za pozornost. Děkuji vám za to, že mě posíláte maily, reakce, interakce. Děkuji vám za vaše lajky, za vaše odběry tohoto YouTube kanálu. A přeju nám všem, ať prožijeme krásný měsíc červen. Budu se těšit u dalších videonahrávek. Zase nashledanou. S láskou a úctou. Jana Arkana.